Dneska jsem to dorižel, kámo, že jsme dali only solo queue a se mi to, jak to je krásně, kámo. Teďka kámo, kabeků si vynry, sleduj. Trochu oni 50% vynry, tam mi dobře. Krásná, fakt se mi kámo, insane se mi líbí ten Storm Surge build. Rabaro do Storm Surge, krásný kombo, hlavně tak 8% moment speed. Hraje proti Fioře, no, to není úplně ideální matchup, ale zůstávám teďka na only Vladimír. Možná tady ale nebudu brát Ignite, protože Fiora mi ho může bloknout, ne Bčkem. Nebo neblokuje to Summoner spely? Ne. Takže když dá Bčka, tak mi to neblokne, jo, Ignite. Může, ale more si v Dia to neprediktne. Kámo, Dia 1 není low elo. Tak budu muset být opatrný, no, aby mi to neblokla. Korky to, ale mají 5 šáků, to je docela free win, či? Do Fiory chilluješ, já nemám moc hádej ten matchup. Mně přijde, že Fiora mi docela countruje. GG, jaký Anna, kámo. Takže je verb tady jak svině houly. Pozor na verba. Holy shit, já jsem je profesionál. Takže opět vajzu ta Fiora. Tak ještě bloknu to. Nazdar, musí jít back. Prosím, Ari. Ne! Oh my god! Tak taková smůla, kamaráde. No tak to je konečná, tak dá back TP a jsem vajzlu. Oh my god! Mně se tady pěle ogro ty Fiory. Rání, ale... Dobré. Jak teďka resetnout, kamaráde? Dobré, malér. Máte takhle tři? A nebo tady nemůže fajtit mezi kluči? Já budu se back, bohužel. Já se to freeze, no, to je malér, kámo. Wave management 0, já vím, to na píču, no, já nevím, jak se to měl zahrát líp, popravdě. Jestli back, co si zabil, já nevím, jak by pak ta vivka dopadla, no. Ale asi máš pravdu, asi jsem to měl tak udělat. Tak je malé, opět pozor. Co jsme tady? Jejda, potřebuji pomoc. Ne, ale vykladá ten Ignite. GG. POMOC! HELP! No! Flash! HELP! No, to je prostě píče, mám ten želez na mý sradě, ale prostě... Nikoho nepřijdu nic dělat, ale tady tomu člověku klidně jako. Tak bohužel no. Ten Jarvan byl tady, čet, kdyby se to jakoby, protože vy nevíte, mapu, jo, ale ten Jarvan byl tady a mohl tam prostě jít. Unlucky no. Popěje hor, prostě stokrát lepší člověk a hráč. Chill, play Drakes, ale on ani nehraje na draky, víš, to je ten problém právě. Kdyby už bral draka, tak jsem chill, že jo. Ty bič už má vampíra. Už je usustavíme, bohužel no. Unlucky jungle, if. Co to? Běž pryč! Dobrý. Holy shit. O nebože. Je dobrá práce od toho červená. Mě týká mám rod, kde bych mohl zajebat, si action myslím. Actually, paráda. Ok, bylo by takhle lepší, kdybych to třeba nechal freeze a šel prostě back. Nebo to je lepší napušovat. Asi jsem to mohl nechat, že jo, tím, do píče, ona má TP, tak já jsem kokot. Lol. Je zajebu, ne? Nice, huge. Pičo, popiju, vole. Svině, vole. Zkoušíš ty močko. Já si myslím, že je zabije, by the way.
Já si že je zabije. Ahoj. Držím to. Uf. 8 sakura Dark Seal, ty magore. Máme draka i výborně, tyhle to bude mé 7 výher, chlapi. Dneska. Dneska jsme to rozjeli, tyhle, dneska jsme to rozjeli. Farma teda bída, ale nevadí. Jsme tady fightili hodně. Důležitý je, že nemá moc farmy líp víc. Dead. Easy. 10 staků na Dark Seal, výborně. Já musím backnout, nevím, kde je celý můj tým. Nám ultru, nemám ignite. No co furt zkouší ta Fiora, kurva? Nádhera, další win. A tady je popy, ok, ještě můžu ještě pušovat dál. No flash. Já jsem normálně zpátky, chlapi, já jsem normálně zpátky, sledujte to. Dneska 10 solouků, já už jsem zase ve formě, ty vole, to je ono, to mi chybělo, kurva. Ale můj tým prodává beze mě. Jejda. Já jdu, no. Já prostě v prdě, kámo, tady já. Chlapi, jsem tady. Mrtá. Ne. Ale to je to mě vás taky. Píčus. Musím barona, musím barona. Jako Jarvan, halo! Co děláte? Já se poseru. Tak bohužel, no, proč jsem já jungler? Tak dobře, paráda. Ty pič. Já to nechápu, kam Jarvan prostě šel farmit top. Co za damage? Nice. A full HP. Čeká na auto? Já nemám. Oh, moje chyba. Ale jako ty jsou prostě vymrlý trosky, skurvený. Oh my god. Co to je do prdele? Ten kolik mi dává nějaký bomby, ne kámo, nebo se mi to zdá. A tady nějak furt vypušuje. Pojďme čistovat. Ok, dobrý damage jsem dal. Ne, proč mě? 20 takové damage ice, 22. Patrně. Opad damage ice do chatu, jupí. Najso! 1400. Nazdar. Další víra, chlapi. Teď máš takový moment speed. Magi 10%, Storm Surge 8% a moment speed na runa. Jako hraje jsme to o dost líp, kámo, když mám prostě 375 pojebaný moment speed. Dneska máme dobrý ten speedrun. Takže 7-2, výborně. Bylo mi to dobrý, jak jsi počkal na to V ještě, no to Včko prostě musíš, to je hrozně důležitý to natémovat správně. Já jedna nebudu podle mě, mi bude chybět třeba, a už jenom plus 23, oh my god. Výborně. Ukáž, a je to tam chlapci. Full blue, tak hodím to na IG. Úsměv, chlapi.